přesilové hry ještě 40 sekund a přesilová hra právě končí, protože Ladislav Bittner dává gól. Benátky se ujímají vedení. 7 sekund do konce přesilové hry. A rána Jiřího Burgera, který vyrovnává na 1-1. Vteřinu před koncem přesilové hry. Do kladenského Ačka podívá Petr Ton. No a skvělé, Filip Novotný. Dostal Lukáš do bezpečného prostoru. Obrovská chyba Miroslava Hanuljaka. Rozhodně nebude ničím pana Novotného. A David Tuma to nemyslel vůbec špatně. Vidím, co na ledě velký závar před bránou Benátek. Dvě velké šance, nejprve Jiří Cetkovský, poté Tomáš Redlich. No a teď break 2-1. A skvěle Hanuljak proti Janu Havlovi. Benátky mají výhodu, budou hrát přesilovou hru, ale ani tu hrát nakonec nebudou, protože Jiří Černoch překonává Miroslava Hanuljaka po třetí v dnešním utkání. Benátky vedou 3-1. Tu má Macháč. Tu má doby. Durač ukončuje dnešní utkání 4. gólem.